Tohle je dost známá věc, dost se to kříží s křesťanstvím nebo s každým náboženstvím, protože každý náboženství ten začátek, který traktuje, že ho zná, tím začátkem je stvořitel. Že jo. V buddhismu existuje tato odpověď, která má trošku ten problém, že jako my víme, že na to Buddha neodpovídá, ale jako nevíme, jako, proč na to neodpovídá, a měl na to tu odpověď, věděl to, anebo i jakoby sám pro sebe, i pro něj byl ten začátek nedohlednutelný, nebo to byla taková ta praktická věc, že by to k ničemu nepomohlo, kdyby to chtěl. Já mám takový jako pocit, že to, co my jako prožíváme, to, co je, se dá vysvětlit tímhle jedním způsobem, ale taky se to dá ještě vysvětlit úplně jiným způsobem. A ten úplně jiný způsob nám k ničemu nepomůže. A takže Buddha prostě došel k závěru, že vysvětlovat nám ten jeden jiný způsob, jak chápat tuhletu existenci, protože nám k ničemu nepomůže a protože je velice složitý, protože nejde pochopit bez nějaký hlubší zkušenosti v meditaci, tak se rozhodl, že to nevysvětlí. A Buddha, že ho k tomu dal to přirovnání s tím šípem, kdy vysvětlil, že když je někdo zasažený šípem a přijde za ním doktor, tak by bylo moudřejší tomu doktoru povolit ten šíp vyndat, než prostě jakoby trucovat a říkat, můžeš ten šíp vyndat až teprve, když budu vědět, kdo konkrétně ten šíp vystřelil a z jaký je rodiny a jak se jmenuje a jak se jmenuje jeho táta, jak se jmenuje jeho máma. Takže to by nebylo dobrý. Takže mně spíš připadá zajímavý právě, ale tam je k tomu ještě druhá část, která mně přijde zajímavější než tohle. Takže tady bylo zajímavý, že Buddha si přál, aby lidi využili svýho času, který mají, jako tady ten jako člověk, než se že ho zrodí v nějakým, řekněme, nižším světě, kde bude moc utrpení, aby něco pochopili, nebo v nějakém případně i vyšším světě, kde bude moc rozkoše na to, aby věnovali čas nějakému jinému chápání. A co spíš mě přijde zajímavý bylo, co vlastně ten Buddha dělá s těma arahantama? Jak to mají ty arahanti? Tak já jsem si myslel, tak dobře, tak hele, tak když já budu teda ten arahant, tak to jako pochopím, jo? Jako vyndám ten šíp, že jo, a teďka můžu začít hledat, kdo ho vystřelil, ne? Já bych si tipnul, že ten arahant už se na to neptal. A to je přesně ono. A Buddha právě vysvětluje, proč. Buddha vysvětluje, že to je pohled. Ne jako pohled, jako, že někdo poslal, ale jako, že to je prostě náhled na skutečnost, který k ničemu není. Takže když Buddha se baví se ctihodným Ánandou o těchhle těch otázkách, jako jestli je svět nekonečný nebo jestli je konečný, tak ctihodný Ánanda vysvětluje, no, ale to je jenom náhled, to je jenom prostě přístup. To nic nedělá, to je úplně je to zbytečný. Že nám to jako k ničemu nepomůže. Tak, ale já mám takový pocit, že je možný všechnu tu naši zkušenost, co máme v životě, vysvětlit úplně jinak, než tak, jak jsme kdykoliv prostě četli. Já mám samozřejmě nějaký nápady, jak, ale určitě to bude špatně. Takže to nevysvětluju. Ale já mám takovej dojem, jako že je možný tu naši zkušenost vysvětlit úplně jinak, takovým způsobem, který nedává smysl nikomu, který to jako neprožije sám a zároveň, který nám k ničemu nepomůže. Takže je to pouze prázdný filozofování. A Buddha, že jo, to taky jistě znáte, o Singsapa listech v Singsapa lese, kdy Buddha, že jo, vzal do ruky několik listů a tehdy, že jo, bylo celý ten les byl plný popadanýho listí a ptá se mnichů, tak co mniši, kde si myslíte, že mám víc listí? V ruce nebo tadyhle v tom obrovském lese? Představte si třeba, jsou listí po kolena. A mniši říkají, no, tak tady je spousta listů, to bychom nespočítali, ale ve vaší ruce je jich jenom pár.
No a Buddha říká, no vidíte, ty znalosti, které já mám, ty jsou nepočítatelné, nezměrné. Ale ty znalosti, které já vás učím, tak to je jenom trochu, jenom to, co vy potřebujete, abyste se vymanili z utrpení. Takže skutečně Buddha věděl mnohem víc, než co my máme v těch spisech. Máme 40 knih hlavního spisu, 50 knih komentářů, 32 knih podkomentářů, tak to je 122 knih kánonů. A pak máme ještě nekanonické knihy, kterých je taky docela hodně. Ty jsi mi velice pomohl, protože to je právě ono. Ty jsi mladý člověk a ještě tak 30-40 let a možná tak jako třetinu z toho všeho přečteš, jo? Tohle cestou mít nemůžeme, ale. Chápeš, jo? A zároveň to trošku popírá to, co říkáš, protože to vypadá jako, že ten buddhismus je sakra složitý, jestliže je tady tolik knih a komentářů a podkomentářů a 2500 let. A teďkom, ta otázka zní, ale co má dělat ten člověk, který má ten jeden život, není ten dní, a tohle to všechno si osvojit nemůže. My chceme něco dělat, jo? Protože umřem, trpíme chorobama, stárneme, no zkrátka úplně přesně to samé, co Buda vyjmenovává, ale nemůže to všechno nastudovat. My potřebujeme rychlý know-how, ale zároveň pozor, jo. Za prvé, to, co si řekl s tím listím, to mi vždycky dráždilo, protože Buda zároveň říká, já vám vůbec nic netajím. No tají, teda, jak ty říkáš, 80% věcí neříká. 90 je zvláštní. Protože to je v textech, myslíte si, že bych vám něco tajil, Mnichové? Ne, já vám nic netajil. Ale zároveň ukazuje, kolik těch listí jak vůbec jako nezděluje. Druhá věc, ta s tím šípem. Určitě by bylo bezvadní, kdybychom byli takový jako by robotci, který si ty otázky nekladou. A já tomu Budovi rozumím. Já mu rozumím, strašně mu rozumím. Problém je, ale že člověk je tak uspůsobený, že si ty otázky klade, i když mu Buddha říká, že by neměl. To je přirozenost. A dokonce Radha Krishnan, autor indické dějin filozofie, který byl teda advaista, vedantista, tak říká, že Indie odmítla jako celek ten buddhismus prostě proto, že bez toho Boha prostě nemůže být. Chápeš? Bez těch otázek vlastně, že nemůže být. Protože v lidské přirozenosti je ta spiritualita spojená s tou touhou po nějakým stálem vědomí. Jo? A že to není jenom takový, jako že ty jsi hlupáček, že to nechápeš, ale že obrovský procento lidí, který žije duchovní život, zároveň nemůže, jakoby, jo, že to není tak banální, jo? Že to bychom pak mohli říct, že tady všichni hinduisti všech dob byli prostě hloupí, jako, a to oni nebyli. Jo? Takže proto to říkám, ale jestli jenom dovolíš, vlastně to ne, já se vysvětluje taky na tom, v tom Melinda Paňa, ty Melindovy otázky. A tam je ten příklad slavný s tím vozem, na kterým všichni mniši ukazují na tom, to ne já na tom vozu, jo. Znáte to? Ten příklad s tím vozem? Ne. Úplně stručně, jestli dovolíš, stručně řečeno, tvrdí se tam, mních vysvětluje králi Melindovi, to říkám správně, že když si rozložíme vůz, já řeknu moderní vůz, na kola, volán, střechu, sedadla a tak dále, takže najednou nikde není vůz. Jo? Že vůz je jenom konvenční termín pro ty jednotlivé součástky. Koncept. No, konvenční termín nebo koncept zkrátka, ale že žádný vůz jako neexistuje a na tom se ukazuje, že není žádný já. Jo? Ale přece součet jednotlivý nevytváří celek, že jo? To je asi podobné, jako kdybychom rozebrali hodinky, ty kolečka, teď tam už asi nejsou kolečka, ty staré hodinky. Úplně jsme je rozebrali, dali do pytlíku, takhle s tím zatřásli a mysleli jsme si, že se složí hodinky, nesloží. Takže je tam ještě něco jiného, že jo? Já si řekneš příčina a následek, jo? Já jenom tím chci jako naznačit, že mi připadá ten spor o tu duši vlastně, protože to je spor o duši, o to já ve smyslu toho trvalého vědomí, třeba prázdně, že mi připadá tak strašně jakoby hlubinej, jo, že, nebo takhle, já se tam nějak, pochopili jste to vysvětlení, mám toho o tom nejá? No.
Nebo souhlasíte s ním, nebo máte jiný názor na tu věc? Já hned jenom tamhle... Bylo to hezky vysvětlené. Já bych k tomu jenom dodal, že osobní odhoučení tak, ne, že by on se vyhranil kategoricky vůči Nadia nebo Atmanu, ale protože ta znalost toho Atma a zakomponování do duchovní nauky třeba v Indii, tak vede právě k otázkám a vede k filozofickým úvahám, zatímco Buddha svoji nauku koncipovali jako vyslovně praktickou záležitost pro to, aby lidi neuvažovali o nadia a těch věcích, které jsou spojeny kolem, ale aby se věnovali praktickému cvičení duchovní směru. Tak to jako chápu. Když jsem četl Nia na ty loku, slovo Budhovo, jak říká, o Unadián uvažuje žádný moudrý muž, tak musím říct, že jsem to usoptil, ale uznávám to, že vlastně Buddha stanovil svoji nauku vysloveně jako praktickou, nikoli jako filozofii. Mm-hmm. Tak tam, myslím, že máte, já jsem, pro mě to bylo srozumitelný, děkuji za ten výklad. Počkej, Honzo, ale zkusíme postupně, jo. Teď tady něco padlo, pak se tady pan kameraman hlásil a pak vyřešíme ten problém. Já jsem měl jenom takový výbuch neurózy. Jo, tak v pořádku, jo, ale zkusíme to postupně, aby to mělo nějakou strukturu. Můžeš mi říct, teda vám zareagovat tady na... No, tak to jsi mě dostal. No, já si to prostě nepamatuju, co mám odpovědět, nebo jaká byla otázka. Že Buddha věděl o Atma, ale nezařadil ho do svého učení právě z toho důvodu, že to Atma vedlo k filozofickým úvahám a odvádělo to, řekněme, adepty duchovního směru od toho praktického směru. Tak to je částečně správně a částečně ne. Buddha totiž je případ, kdy za Buddhou někdo přišel a zeptal se Buddhy tak, Buddho, je já, anebo není já, anebo i je já, i není já, anebo aniže je já, aniže není já. Která z těchto čtyř možností je správně? A Buddha nic neodpověděl. A teďka odešel pán a vedle, nebo poblíž Buddhy byl ctihodný Ananda a ctihodný Ananda se ptá Buddhy, Buddho, proč si mu neodpověděl? A Buddha říká, on by to nepochopil. Takže ti, kdo to nejsou schopní pochopit, tak těm Buddha neodpovídá. Ti, kteří jsou schopní to pochopit, rychle, tak těm to Buddha říká rovnou, jako třeba těm svým prvním pěti žákům v Anattalakkhana Suttě, kdy Buddha se ptá žáků, tak co žáci, je tělo stále nebo nestále? A oni říkají, je nestále. A pak Buddha říká, tak když je tělo nestále, může přinést potěšení nebo ne? A oni říkají, nemůže přinést potěšení, když je nestálý. A Buddha říká, no tak když to tělo nemůže ani přinést, když je nestálý a ani nemůže přinést potěšení, tak můžeme říct, že to je já a ty mniši odpoví, že to není já. Jo? A takhle to bere na všech těch pět skupin bytí a potom vysvětluje ještě v detailu, že všech těch pět skupin bytí jsou nejá, jakýmkoliv způsobem to vezmeme a oni pak všichni se stanou arahantama. No a tohleto jakoby je zajímavý, že Buddha některým lidem říká, jo, nic neříká, a některým lidem to říká úplně prostě na rovinu. A jiným lidem, třeba v té Satipatthana Suttě, já si nespomínám, že by tam to slovo anatta bylo. Jo, já jsem si to zopakoval asi možná tisíckrát nebo ještě víc z vlastní paměti celou tu sutu, a slovo anatta se tam nespomínám. Myslím právě, že to tam neříká. Buddha to tam říká jakoby nepřímo. Jakoby Buddha tou Satipatthana Suttou, tou rozpravou na ustanovení všímavosti, tak Buddha jakoby podává instrukce k tomu, aby si to ty lidi, ty žáci sami okusili, to ne já.
Takže bychom mohli říct, že jsou jakoby tři druhy, že někdy Buddha vůbec neodpovídá, když si myslí, že to ten člověk prostě nepochopí a asi nebude ani jako meditovat. Nebo to Buddha říká jakoby nepřímo, pokud vidí, že ty žáci budou jako praktikovat a sami si to věří. No a nebo těm nejmoudřejším, jo, těm, jako, co jsou nejzdatnější, tak těm to říká přímo na rovinu. Takže záleží na tom, jakýho Buddha má žáka a podle toho to říká. Spíš jde, tyhle ty, to bylo právě zajímavé s těma 10 filozofickýma otázkama, že jo, tak je svět věčný, nebo, no, jak pak to bylo, je svět nekonečný, nebo je konečný, pak je duch a tělo to samý, anebo jsou duch, který je to a ta. Duch a tělo to samý, anebo jsou oddělený. A pak jsou tam ještě dvě, na který jsem se zapomněl. A pak tam jsou ještě 4 o Buddhovi. Když Buddha zemře, tak bude Buddha, nebo nebude Buddha, nebo bude i nebude, nebo ani že bude, ani že nebude. A Buddha na tyhle ty odpovědi, na tyhle ty věci neodpověděl. A lé ve spisech máme zahrabanou zajímavou věc, a to je, že to mnich, že se na to ptá mnicha nějaký asi princ nebo král. No a on ten mnich mu odpoví. On se prostě dovolí odpovědět, na co Buddha neodpověděl. Jakože fakt mu odpoví. Jako ne přímo, ale jako pomáhá mu. A říká, no hele, tak to, on se ho ptá jenom na ten jeden tip z těch několika. Myslím, že to bylo na to, jestli ten duch je stejný jako tělo, anebo jestli jsou odlišní. Anyang jivang, anyang sarirang, anebo yang jivang, tang sarirang. Takže anyang znamená jiný. Anyang jivang, jivang je jakoby život, ale v tomhle smyslu to beru jako ta duše. Takže jiný život, anyang sarirang, jiný tělo. Jiný život, jiný tělo. Je to tak? A nebo yang sarirang, yang jivang, tang sarirang. Jaký je život, takový je tělo. Jo? Takže berou život a tělo jako to samý, anebo že jsou rozdělený, že jsou odlišní. A to je hrozně důležitý. To je strašně důležitý, protože pokud je duše a tělo to samý, tak po smrti nic není. Takže to je učedaváda, nihilismus. Pokud jsou jiný, no tak po smrti jde duše do nebe a tam bude věčná. Takže to je eternalismus. Jestli to někdy jste o tom slyšeli. Takže nihilismus je, že po smrti prostě nic není. Jo? Materialismus je taky něco podobného. Potom eternalismus je právě víra v to, že po smrti se zrodíme třeba v tom nebi a budeme tam navždy. No a Buddha, že jo, odmítnul i tu učetavádu, ten nihilismus, i tu sasatavádu, ten eternalismus. Takže Buddha učil, že je tam něco mezi tím. No a právě, co ten mnich teda odpověděl konečně, tak ten mnich tomu pánovi navrhnul, aby se podíval, jestli tady to tělo a mysl, jestli tam je něco stálého. Vidíš v tom těle něco stálého? Vidíš v té mysli něco stálého? Když se na to podíváš, tak to pochopíš. Že jako mi mu vysvětlil, že není já a tím pádem nemá smysl se ptát, jestli to já je to samé jako tělo, nebo jestli to já je jiný než tělo, když není žádný já. Že jako by ta otázka je položená špatně. A teďka bychom mohli... Já jenom maličko... Není tohleto všechno spojené s takovou tou indickou předbudovskou a věčnou indickou jakoby tendenci. Oni prostě, co není stálý, věčný a neměný, tak to prostě pro ně není od začátku jejich kultury. Jako, jo. No je to nepříjemný, že jo, přijmout, že něco není věčného, ale jak říkám, když se podíváme pořádně na tu vlastní zkušenost, tak zjistíme, že to je právě ta změna, která nám umožňuje, aby jsme byli šťastní vůbec. A která nám umožňuje, aby jsme byli nešťastní.